v Kučerově paláci, poslední den projektu Boys in Study. Dnešním dnem teda projekt vrcholí. My jsme vybrali ze všech vyfocených kluků 3, který teď oblíkáme a fotíme do style guideu, který bude na stránkách www.prpy.cz. A všechny kluky stylujeme vlastně pro příležitost do školy, na společenskou událost a na sportovní aktivity. Tak já jsem se v outfitech cítil hodně volně, to je asi to nejlepší slovo, které bych mohl použít. Koukněte se na moje vlasy před a po, to je ten znak volnosti, co v tom je. A zkušenost to byla určitě výborná, protože spoustu těch věcí bych si nikdy na sebe nedal, nebo bych si ani nevyzkoušel. Třeba ani ne proto, že bych nechtěl, ale prostě jsem neměl motivaci. Co se týče oblečení, tak jsem hodně líný, nebo tam vítězí ta lenost. A tady díky té zkušenosti ta lenost byla protrhnutá a mohl jsem zkusit věci, které byly pro mě něčím úplně novým. Já myslím, že tady ta zkušenost určitě do jisté míry změní nějakou jako můj styl oblíkání. Zkoušel jsem si tady třeba červený kalhoty, co bych se na sebe předtím nikdy nevzal, ale vlastně teď, když jsem jako viděl, že i věci, které jsem jako nikdy nechtěl předtím zkusit, že to vypadá dobře, tak určitě to nějak jako změní, no, ten můj styl oblíkání. Aj môj spolužiak modný odkaz by som vás povedal, že choďte kľudne do školy aj nahý.